Karolína Světlá, Kříž u potoka, druhá část. Stárek po modlitbě opustil schasou sednici. Vešel do mlynice, připravuje se tam na smutnou pouť. Vše, co měl v truhle tam stojící, z níž počal vyndávati bílý kulatý klobouk a oděv popilavý, který brával jen čtyřikrát do roka na sebe, totiž o tři boží hody a boží tělo. Vše, co tam měl, šatstva, prádla i grošů uschráněných, radostně by byl dal v této chvíli tomu, kdož by ji chtěl a mohl zaň vykonat. Ale nebylo mu pomoci, nahlížel, že je s čestnou proň úlohou a povinností, aby sám na faře úmrtí pána svého ohlásil, důstojný mu tam objednává je pohřeb. Nikdy ještě snad tak zdlouhavě jako dnes stárek se nestrojil, a když byl konečně předzhotov, jak zvolna se bral z mlýnice, jak dlouho stál u dveří do sednice, než se odhodlal vzít za kliku. Tichonka otevřel a hned zascouvl hlavou. Byloť v sednici ještě vše při starém. Dosud klečela vdova u lože úmrtního, usedavě plačíc. Ostýchavě tady zas přivřel a procházeje se v síni utíral si přes tu chvíli oči hřbetem ruky. Za několik okamžiků zas ke dveřím stouže přistoupil šetrností a shledává je opět, že se v sednici dosud nic nezměnilo. Nanovo od nich se vzdálil sem tam přecházeje. Tu k němu doletěly z dálky jemné zvuky. Zvonili v některé sousední vsi poledne. I zalekl se, že již tak pozdě, nemohl déle otálet, chtěli se za tmy zas vrátit. Fara byla vzdálena vysoko v horách položena, dodal se tedy mysli a vešel konečně přec. Není vám to již nic platno, mlynářko, sticha vdově promluvil. Nevzkřísíte ho slzami svými, a kdybyste si oči načisto vyplakala. Co tu měl, že tak tu zholitujete? Nic jiného, jak dobře vám povědomo, než trochu trápení. Přejte mu tedy přec odpočinutí, vždyť víte, kterak se těšíval na chvíli blaženou, až smrtí vysvobozen ze sebe střese prach pozemský a zaseda je na pravici boží, konečně spatří slavu nebes jeho. To právě mě nejvíce poráží, že šel takrát odsud, vdova hořce zaštkala. Měl tu všeho dost, mohl si dopřát, čeho srdce v něm ráčilo. Všichni lidé si ho vážili. Já tak radostně, ach jak radostně mu sloužil a přec tak smutně tu musel trávit věk a volával na sebe smrt jako ten nejchudší a nejnešťastnější. Dobrosrdečná mlynářka se přitom nevzpomněla, jak smutně i ona trávila svůj věk po boku muže chorobného. Stále o něho jen se chvěla, úzkostlivě pořád na oči mu hleděla, každé hnutí jeho se strachem pozorujíc. Nikdy se od něho nehnula, jen v neděli, když měla srdce již příliš těžké, zašle se od půl dne za mlýn do Olší či do kostela na Nešpory, aby tam do sytosti se vyplakala. Poslední rok téměř denně do hodinky dočekala. Do hodinky ho čekala. Každý litoval vedle muže i jí, ale ona nepohodlí i starost a úzkost ráda nesnášela. Jiného si nepřejíc, než aby před ní osud neodešel a odejde-li přec, aby ji vzal sebou. Jak jen tu budu bez něho? Kde zase zachytím? Naříkala klesajíc znovu tváří na mrtvolu. Kéž by mi bylo aspoň dopřáno, abych jednou do roka za mřížovaným oknem s ním si pohovořit mohla. Kéž aspoň by mi zůstavil dítek, aby mě teď tešili a na tatíka z dobrého dobrou podobu pamatovali. Ale sama jsem tu zůstala jako strom v poli, dvakrát vdovou vdova bezdětná. Představovala jsem si tu chvíli tu zlou, až mi bude s mužem navždy se rozloučit. Zimomorka pokaždé mne obešla, jen co jsem si na to vzpomněla. Ale přec nikdy jsem si nepomyslela, že to bude tak zoufanlivá. Co tu na loži utichla, již k sobě mě nevolá, jako bych neměla na světě co dělat, nač myslit, jako bych tu nebyla k praničemu jako suchá na štěpu sněď.
Hlavu mám prázdnou, ruce a nohy jako přeťaté, srdce v kleštích ohnivých. Chci si pořád na nějakou práci vzpomenout, do které bych se dala, abych z hoře svého se povyrazila. Sama v duchu si pravím, že mi není pláč a nářek již pranic platen, že musím přijmout a snést, čím Bůh mě navštívit i ráčil. Ale marná a zbytečná zdá se mi každá, na kteroukoliv si vzpomenu. Vše, na co kouknu, se mi protivuje. Což je to se mnou jinak? Skormouceně Stárek ji přizvukoval. I mně se zdá, jako by se ten svět náhle vyprázdnil a zatemnil. Co mlynář tu oči navždy zvrátil? Jak vám asi bude, až se dáte do toho vaření a pečení na pozejtřek? Není to věru malá věc, která na vás čeká. Hospodyně zdravého ducha a srdce by měla na tom dost, jak pak teprv vy. Přihrne se nám do mlýna zajisté celé okolí, každý, kdo mlynáře jen poněkud znal, bude ho chtít na poslední jeho cestě také vyprovodit. Nemáme na okolí muže, jehož by si lidé více než jeho vážili. Hodlám teď právě, však bez toho víte kam, netřeba, abychom o tom teprv zbytečně šířil slov. Co tomu říkáte, abych vám přivedl nějakou pomocnici, kteráž by zde vše za vás řídila? Kuchařka na faře zajisté o některé ví, na níž lze se spolehnout. Optám se jí. Mlynářka mezi jeho hovorem znenáhla ze země se zdvihala a bledou utrápenou její tvář přelítl při zmínce o pomocnici živý ruměnec. Tak umíte radit? Chvějícím se hlasem ze sebe vypravila. Věru, nikdy bych se nebyla do vás nadála, že jste to s takovými učinit návrh. Což bych se nemusela do své nejdelší smrti stydět sama před sebou i před celým světem, Bohem stvořeným, kdybych poslední, co mělo vykonat v poctě mužově, složila na jinou. Již do neboštíka nic nebylo, nic jemu do ní. Proč ještě přestaňte mi s pomocnicí, to vám povídám. A jestliže mi přivedete přec, ani přes prach ji nepustím, abyste to věděl a za mými zády s kuchařkou nic nepunktoval. Vždyť jsem to na zlou stranu nemyslil, Stárek se omlouval. Nikdy ještě neviděl tichou mlynářku tak rozhorlenu. Myslíval, že v ní žluči není a najednou stropil několika dobře míněnými slovy takovou v ní bouři. To je pořád jedno, jestliže jste to myslel tak či tak. S takovou nekalou radou neměl jste se nikdy vytasit před ženou. Na niž nic zlého nevíte a která vám nikdy neublížila. Uraženě ho odbývala. Avšak malá ta hádka dobře na ní působila. Přišla poněkud na jiné myšlenky, vytrhla se hněvem ze žalu a truchlící vdova ustupovala v ní pečlivě a svědomité hospodyni. Stala ze země, utřela si fjorťochem oči a tvář, vrávorajíc k stolu lípovému v koutě mezi okny, jenž bělal se tam jako venku na stromech květ. Vytáhla z něho šuplík, vyndala křídu i počala na něm cosi počítat. Leč brzo křídu smutně z ruky zas vypustila. Nejde mi to, zavrtila hlavou. Vždyť snad to počítání nemusí být, Stárek ostýchavě se ozval, divě se v duchu jejímu počítání. Jak pak to nemusí být? Znovu mlynářka se rozhorlila. Chci-li, abyste mi od kramáře u kostela přinesl, čeho mi bude zapotřebí v onem přesmutný den, o němž prvé jste se zmínil. Jestliže vám to je ale obtížné, pak ovšem. Mlynářka nedokončila. Stárek tak vyčítavě na ní pohlédl, že teď ona rozpačitě před ním oči sklopila, značně jemněji pokračujíc. Povím vám tedy jen z hlavy. Co a mnoho mi koupíte, když mi to počítání nejde? Vezměte mi asi 3 libry sladkých a 4 libry hořkých mandlí, 2 libry hrubých a 2 drobných rozinek. Pak po 4 lotech květu, zázvoru, šafránu, ostatní mám doma. Nemá-li tak velkou zásobu, ať ty věci do nejzejtřejšího rána si opatří
a sem zašle. Na buchty a koláče zadělám samou dortovou. Vždyť si toho neboštík zasloužil. Je to poslední, co tu pro ní uděláme. Viděla jsem onehdy na prostřední komoře 3 pytle mouky zvlášť postavené. Nemohla jsem je proplač ani na ně podívat. Hned jsem si pomyslela, že jste je tam asi sám vynesl a pro jakou to příležitost uchystal. Staré k mlynářce přisvědčil, že ony pytle skutečně na schval stranu postavil vida, že mlynář očividně schází a mouka ta právě tak výborně se podařila. Bylač to dortová, nemohlo mu prý ani ve snu připadnout, aby o funu se mlynářově z jiné mouky se upekly buchty a koláče, za věčnou by byl považoval hambu i pro sebe, kdyby k tomu byla se vzala mouka jiná. Výrokem tím mlynářku úplně zasmířil. Viděla sice, že jež na skoku, ale musel se jí ve vší rychlosti přece ještě poraditi, mnoho-li má připravit hus, kachen a jiné drůbeže k hostině, kterouž hodlala, jak obyčej kázal, vystrojit funusníku mužovým před pohřbem. Napomínajíc ho přitom bedlivě, aby neopomenul zajít cestou k řezníkovi, by i hned přišel dělat jitrnice, dostala se se Starkem ze sednice znenáhla do sadu. Ale tam jako by to byl na ní znovu hodil. Opět se dala do hlasitého pláče a zalomivši rukama hořekovala. Všecko tu ještě je. Ty vyšinky, které nasázel, ti holuby, které na pec si vyhlídal, ten pes, kterého si vychoval, ta kočka již tak rád mýval. Jen jeho již tu není. Ba takový rozšafný muž musel odtud tolik kazy světu a ničemu tu zůstalo. A dobrým lidem pro obtíž zlost a pohoršení, Stárek zahoučel. Ale jakáž pomoc? My dva to nepředěláme. Pročež vraťte se, mlynářko, do stavení? Vraťte a nerozlížejte se, nic zde nevykoukáte. Z čeho by vám přišla radost? Zbytečně tu jen srdce svému přitížíte. Po mně raději, že čas úprkem se ztrácí a velká žena vás čeká úloha. Chcete-li, aby to bylo pozejtří vše, jak se patří, a lidé ničehož nenalezli, ož by si mohli jazyky obrousit, musíte se dát záhy, ba teď hned do práce. To víte, mnozí vám nepřáli, že jste se stala mlynářkou, a mnozí teď vám zrovna budou závidět, že se vám dostalo mlýna. Však nejlépe víte, jak rádi by byli na vás nalezli chaloupku. Nechtějte, aby se jim to podařilo k posledku. Pomněte, jak by to mlynáře rmoutilo, kdybyste závistníkům svým příčinu k haně zavdala. Vzmužte se a nechť je do pozejtří v mlýně vše jako na obrtlíku. Mlynářka znovu slze z tváře si utřela a pokynuvši hlavou, že s ním v náhledech tentokrát úplně se shoduje, do mlýna se vrátila.